Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk, pak, pivo. Tomáši, ahoj. Vlady, ahoj, děkuji, že jsi mi takhle přistrčil mikrofonek. To samozřejmě v zápětí vysvětlíme, ale dneska nás čeká epizoda, která je netradiční, v něčem zvláštním, v něčem nová, takže věřím, že i posluchače bude bavit. Na začátek formality děkujeme všem Patreonům, kteří nás podporujete, 2 piva měsíčně, vážíme si toho, vy, který tak nečiníte, navštivte stránku www.patreon.com/pukpakpivo, tam najdete všechny informace. Tomáši, pokračuj. A taky nás můžete sledovat na sociálních sítích, jak se mnou děláš ten rozhovor. Sledujte nás na sociálních sítích, Instagram, Facebook, pukpakpivo a samozřejmě dejte nám follow, protože pomáháte k tomu, aby ten projekt, co tvoříme, se dostal co nejdál. Děkujeme, že nás sledujete, no a jdeme na naši epizodu. A ty už řekni, proč se mnou ze začátku děláš rozhovor. Já s tebou dělám rozhovor, protože, jak jsem zmínil na začátku, dnešní podcast bude netradiční. Máme tady 2 hosty. Máme tady 2 dvojčata, Kevina a Kellyho Klímovi. Kluci, ahoj. Čau, čau. Dobrý den, ahoj. No máš mi tykej. Proč to bude netradiční a pro nás s Tomášem trošičku náročnější, že se musíme vlastně dělit o mikrofon, takže pro naše posluchače možná dobře, protože nebudeme tolik slyšet a vynikne tady perfektní čeština kluku, který jsme si tady pozvali. Takže já si navážu hned první otázkou. Kluci, jak dlouho vy mluvíte česky a jak jste na tom s češtinou? Ale když jsme se narodili, tak jsme se narodili v Tampě na Floridě a tam na nás rodiče mluvili furt česky a jenom česky. A my jsme začali mluvit anglicky, až jsme šli do školy. To bylo, když nám bylo tak asi 7, 8. A od té doby už mluvíme anglicky, tak od té doby už jsme nepoužívali češtinu, do té doby, co jsem přišel zpátky do Česka. Takže i doma už začala být angličtina primárním jazykem. Rodiče na nás mluvili česky a my jsme odpovídali anglicky. Jo. Zajímavá kombinace. Vy jsme zmiňovali, že jste dvojčata. Tak jeden z vás mluví lehce líp česky, druhý z vás mluví možná lehce líp anglicky, ale proč jednomu z vás to jde líp a druhýmu ne? Je to nějaký rozdíl, že tady seš díl, nebo? No, Kevin přišel sem hrát hokej tak před 3 rokama a já jsem přišel až minulý rok, tak teprve začínám si jako rozmluvit. Takže má na tebou nějaký 2-3 roky náskok a, má, no. A pomáhá ti s tou češtinou? Ne, více směje. Více směje, jenom se směje, nepomáhá. Klasika. Každopádně, jak probíhala to mládí v té Americe, protože já jakoby klučina bych byl asi zmatený, jestli teda mluvím česky v Americe, pak mluvím anglicky chvilku, tak jak vy se vlastně cítíte? Jste Češi, jste Američani, jak to vnímáte? Já přemýšlím jenom anglicky, tak když mi někdo něco řekne, tak si to přeložím první a potom musím ještě přemýšlet, co chci říct anglicky a potom to teprve přeložím, tak je to docela těžký, ale jako už to je líp a líp, to jde. No já bych taky řekl to samý, ale jako řekl bych asi 50-50, že se cítím Čech a Američan. Ale taky bych to řekl stejně jak Kelly. Když jste spolu o samotě, tak se bavíte, předpokládám, anglicky. Anglicky, no. To je zajímavé, protože vlastně do té školky, do těch 7 let jste se spolu bavili česky a teďka se spolu bavíte anglicky. Já si to nedokážu představit, jako takhle přešaltrovat, víš? Samozřejmě pro vás to asi je přirozená věc, asi to tolik nevnímáte, ale pro to okolí to musí být něco jako specifického. Já si myslím spíš, že jako za začátku jsme začali mluvit na sebe anglicky, aby jsme se to naučili rychlejš. A potom to vydrželo, jo. Jméno Klíma je českým fanouškům hodně známý díky vašemu otci, který hrál do NHL, dokonce musel emigrovat, aby si zahrál nejlepší ligu světa. Tak vyprávil vám o tom nějaké jako historky, nebo si to nechává pro sebe? Vyprávil, no, ale jako do detailech moc ne, ale jako třeba nám říkal hodně o tom gólu, jak dal proti Bostonu v tom 3. prodloužení a takový věci jenom, no, ale moc toho ne. Tak ty si to zmínil, my jsme s Tomášem se dívali na historii vašeho otce, tak popiš vlastně tu situaci, jak vám ji říkal táta. No, říkal nám, že prostě hrál špatně ten zápas
a ten trenér ho posadil a přesně nepamatuju, jak dlouho seděl, ale myslím, že seděl tak třetinu a půl, možná díl. Tak ho tam poslal a dostal puk mezi hru a poslal to tam a smál se, no. Tak se jaký smál. Každopádně pro ty, kteří třeba neznají ten příběh, to je nejdelší zápas v historii finále playoff. Nevím, kolikátý přesně to byl zápas. Co to bylo? Myslím šestý zápas. Šestý zápas. A kolik přesně třetin se ten zápas hrál? Kolik se hrál třetin tenhle ten finálový zápas? Jeden zápas proběh, tak to jsou tři třetiny a pak... V šestý třetině byli, když dal ten gól. Já si myslím, možná čtvrtý prodloužení. Možná, nebo třetí. Takže určitě pak odehráli ještě jeden zápas a možná ještě vlastně třetinu z třetího zápasu v uvozovkách. A on vlastně seděl ještě v průběhu těch dvou zápasů, byl schopný jim si sednout. To jsou příběhy teda. Každopádně, vy jste, kolik vám bylo v této době? Jsme ještě nebyli. Ještě nebyli na světě, ne, vůbec jste jako by... Jsme narození 9-7 a 9-7. To bylo 90. 90, takže to je 7 let předtím. A pak, když jste se narodili, tak v jakém roce přesně otec skončil? On skončil 99. 99, takže vy jste ho vlastně... NHL a potom přišel ještě sem do Česka. Jasně, takže vy jste ho vůbec nezažili v NHL žádný, že byste chodili do šaten a tedy, jak se vypráví. Vůbec. A hokej jste se učili kde přesně? Jsme začali na ledě v Kadani tady v Česku. V Kadani v Česku tady. Nám bylo tak 3 roky, myslím. S dědou jsme chodili na staďák. Ráno, tak v 7 ráno vždycky. A tam jsme tlačili židle. A to bylo... Potom, 2 roky potom jsme se stěhovali vlastně na tu Tampu, myslím. Nebo 3. Jak jsme začali hrát hokej, potom jsme hráli hokej v Tampě. A co byl ten důvod, že jste se stěhovali, nebo proč jste šli zpátky do Tampy? Já si myslím, že taťka a mamka, oni byli spolu ještě, tak si mysleli, že nejlepší, to je jako nejlepší země, asi si, aby jako mít dítě a vyrůst. Já nevím, jak to říct přesně v češtině. Mít dítě, který by vyrůstal v Americe. No, přesně tak. Abyste byli více jazyční, jako jste teď, že ovládáte češtinu a angličtinu. I tam, jako i taťka si myslí, že tam je lepší jako hokej, jako za mlada. Aha. A vyrůstal. Jsou tam tak ještě jako ligy, jako juniorka, jako CHL, to všichni znají. A to je, my si myslím taky, že to je tam o krok. Takže vlastně ten... To přestěhování mohlo nebo bylo vedené k vůči vaší jako hokejové výchově, aby vy jste hokejově vyrůstali v Americe. Jo, to taky, ale i pro ségru taky. My máme ještě ségru, je 28 a taky žije teď v Americe. Aha, tak to jsem vůbec nevěděl. Ségra sportovala hokej, taky tam proběh? Tenis hrál. Tenis. Taky, takže ta prolítla nějakou univerzitou tam? Ne, ale ona nehrála už tenis v tom, v univerzitě, ale hrála v Kadani tenis, ale potom už v 15 skončila, myslím. Jasně. A šla do školy. Už jste všichni byli. To, jak vůbec, nebo pro ty, který třeba posloucháte, nezná ten příběh, vy jste se odstěhovali v mládí do Ameriky, tam jste vyrostli hokejově a pak jste se, ty jsi přišel dřív, Kelly. Kevin. Kelly přišel vlastně loni zpátky do Česka. A vy jste ale prolítli celý ty mládežnické kategorie v Americe. Ano. Takže jste nezažili bohužel mládež tady v Česku, nemůžete porovnat. Ale co nejvíc vám utkvilo v hlavě z těch mládežnických soutěží? V čem třeba byli trošičku jiný, když to teda řeknu, teď je to v uvozovkách, porovnáte s tím, co tady v Česku zažíváte. Co tam bylo nějak? Co ta výchova v té Americe je jiná? Nebo co nejvíc si pamatujete? Je to blbě možná položená otázka. Já bych řekl, že v Česku ty trenéři jsou tvrdší na ty děti a jako chtějí víc. Myslím, že když jsi mladý v Americe a hraješ hokej, tak ti jako jenom učí jako ze srandy, jako ti první naučí a potom až ten soutěž je vyšší, tak potom si teprve jako začne hodně trénovat, ale si myslím, že tady, když ti je třeba 10 nebo 13, tak už je jako tvrdý, tvrdší víc, myslím. Tady tohle je věc, kterou slyšíme, že se praktikuje i v severských zemích, ve Švédsku, ve Finsku a ty země jsou aktuálně úspěšnější než Česká republika. Dá se hovořit o tom, že jsou úspěšnější v těch mládežnických kategoriích, ale začíná to být dramatický i v tom Ačku.
nemáme takový úspěchy na mistrovství světa, dlouho čekáme na medaily. Tak myslíte si, že třeba tohle z toho může být ten faktor, který je rozhodující, že tlak na děti, když jsou mladý, tak není tak velký, že k tomu třeba získají lepší vztah? Já si myslím, a to si jenom myslím já, ale já si myslím, jako tam v Americe a v Kanadě, oni strašně hodně pracují za mladé jako na ruce, na bruslení, prostě na techniku a tak. A potom jako mimo let udělají to suchý, udělají to běhání a ty dřepy a tak, ale mi přijde, že v Česku za mládež, jako já nevím, já jsem to moc neviděl, tak já nevím. Ale oni moc netrénujou jako ruce a skills takový, mi přijde. To mi jenom přijde. No já jsem, jako já moc neznám o český jako hokej tým, jako za mladá, ale no tam v Kanadě a v Americe hodně, hodně trénujou techniku. Ten hokej si teď mění. A já si myslím, že to je fakt důležitý. Když se třeba podíváme na tu techniku bruslení, tak mně přijde, že ty tréninkové metody, to, jak se trénuje v Česku a jak se trénuje v Severní Americe, že to jsou jako podobné metody. Akorát když se potom podíváme obecně na to, jaký jsou bruslaři Kanaďani, Američani a Češi, tak to je obrovský rozdíl. Tak čím to je? Je to těma trenérama? Je to tím, že oni to dokážou děti třeba líp naučit? Nebo jak vás učili bruslit? Dělali jste power skating? No, co bylo to, co si jako pamatujete, že jste na tom vyrostli? Protože pro posluchače, který třeba neznají váš herní styl, tak vy jste oba dva výborní bruslaři. Tady v české extralize jako vyčníváte svoji rychlostí. Tak a právě teď se dozvídáme, že jste prošli americkou mládeží. Tak čím to je? No, my jsme dělali power skating za mladá hodně taky, ale hodně taky prostě bruslení, jako vyšlapovací kruhy a takový, nejenom jako ty edges a takový, ale taky si vybruslit dlouhý tempo, takový věci, takový, no. A já nevím, proč v Česku, jako, když se díváš na ty dvacítky, jak byly teď, tak jako Kanada a Amerika jako nepřebruslili, jako to si nemyslím vůbec. Oni prostě jenom měli víc jako, nevím, jak zakončení a skills mi přijde, jako nahrávky je takový, jako nebyli rychlejší, větší, silnější, nic. Musím uznat, že ten letošní ročník, tam si myslím, že bruslasky jsme tolik nestráceli, ale jde vidět, že ten skluz jako není tak dlouhý, není tak pohodlný. A přece jenom, když se díváš i v té televizi, a vidíš jako bruslit ty Švédy, Kanaďany, Američany, tak to vypadá o dost jednodušeji, že oni se na to bruslení daleko méně nadřou, než to český silový bruslení, kde to opravdu jako už jenom v té televizi bere energii. No to nevím, no. To je možná, když se narodí McDavid třeba takový a tam lítá na tom ledě, to nikdo nemá, no, ale já nevím, proč to jako mají takovou techniku ty Kanadaní a takový, no, tak nevím. Já právě, než jsem přišel, tak jsem to právě slyšel, že v Česku právě se hodně dobře bruslí, že se víc bruslí. Já si taky myslím, že jo. Jako, byl jsem překvapovaný. Tak to je zajímavý názor, protože tady takovýhle názory v Česku moc neslyšíme. Slyšíme spíš kritiku a pořádně to někomu nadat a naložit. Vy jste přišli z jaký soutěže kanadsko-americký tady do Česka? Já jsem byl v té quebecké lize a potom jsem šel na 4 zápasy do AHL a potom jsem šel do East Coast na 7 zápasů a potom jsem přišel sem do Česka. Mm-hmm. Já jsem šel taky z QMJHL do... Jsem začínal East Coast, ECHL a potom poslední 2 roky jsem hrál AHL. Takže kdyby jsi srovnal AHL a Extraligu, co se týče třeba rychlosti? V rychlosti, no, nevím, jako bruslení. Celkově, můžeš... Máš rychlý hráče a máš hráče, co jako bruslí normálně. A to máš všude, si myslím. Jako já si nemyslím, že to byl jako rozdíl. Ale systémy jsou jiný tady strašný, jako... se víc brání a ten let je větší a se hraje prostě jinak, no. Takže poznáte rozdíl hrát na severoamerickém hřišti a tady v Evropě? No tak třeba první 20 zápasů jsem nevěděl, jako kam mám jet, aby jsem dostal puk. Že to bylo tak
jsme jako v Americe, když jsme hráli, aby jak vzal puk a jako otočil to a zpátky za svý bránu, to neexistuje, protože tam máš menší hřiště a to ti hned nikdo chytí. A jako hned máš puk v hajzlu, víš? No, já rozumím, no. Jako, tam není takový prostor, že jako si otočíš, vemeš puk zpátky, pomalu počkáš si, víš, co myslím? Jaký faktor pro tebe bylo při tom návratu do Česka, že Zahradec už hraje brácha nebo dvojče a přicházelo v úvahu i nějaký jiný manšaft? No, já jsem slyšel jenom dobrý věci od něj, jako Hradce, že to je výborný tam a jako výborný město, hokej, jako výborný jako hráče, spoluhráče taky. A jako to bylo jako lehký rozhodnutí, no. Chápu. Ty jsi ho lanařil k sobě, chtěl jsi ho mít vedle sebe, nebo jak vy to tam máte pozičně, nebere ti třeba Fleka, jako, že by jsi říkal sakra, on přijde a budu sedět? Ne, ale tak i kdyby tě vzal brácha Fleka, tak to je asi jedno. To si za něj rád, ale on mi volal po sezóně, když hrál v Americe a ptal se mě jenom, jaký to tady je a tak, tak jsem mu jenom jako řekl, jaký to je a líbilo se mu to, tak taky přišel. Každopádně ty jsi zmiňoval, že hodně bráníte. Hodně v českých, já nevím, čtete český noviny, že to ráno odevřete, dáte si kafe, ale hodně se zmiňuje, že vás trénoval Vladimír Ružička, který mu se říká pes obranář tady, že hodně se brání. Tak jak ten systém pod ním, vy jste vlastně z toho, že jste přišli z Ameriky a najednou hned jste chytli tohohle trenéra, který je pedant na defenzívu, tak co, jak jste to vnímali? A jak těžký to pro vás bylo vlastně se pod ním naučit tu defenzívu a dostávali jste nějaký přes uši seřvat, nebo? Já si, ale všichni si myslí, že jako, že Růža to, že jako hodně dozadu, ale on taky je taky dopředu, protože ono to začíná ta hra dozadu, takže když nemůžeš hrát dopředu, když nemáš puk, tak to začíná s obranou a hned jak získáš ten puk, tak letíš dopředu. A to jako ty lidi a ty fanoušci to nevidí, oni všichni myslí jako beton, ale jako taky jsme hráli jako do útoku. To není, jako si nemyslím, že to je moc pravda. To. Tomáš tady zmiňoval ty herní systémy a to je možná i otázka na tebe, ty máš odehráno víc v AHL. Říká se o tom, že tady v Česku nejsme zvyklí jako hráči dodržovat takový ten systém a pracovat třeba s playbookem, protože v Americe se tohle dělá daleko dřív. Dřív se dodržují pravidla, dřív se tam pracuje s playbookem. A potom se taky hodně říká, a zmiňoval to tady Jeremy Blaine, že ty evropský hráči tolik jako nemají zautomatizovaný ten systém. Znamená, nedokážou rychle reagovat na tu situaci. Tak myslíš si, že třeba tady v tomhle tom je taky rozdíl hráči, kteří vyrůstali v Severní Americe a v Evropě? Já si právě jenom myslím, že tady hodně trenérů mají jiný styly hokeje. Takže já si myslím, že v Americe každý trenér jako neučí to stejný, ale jako podobný systémy, takže jako si zvyklý spíš na to, že až potom někam přijdeš, tak už to znáš a jako víc jako nepřemýšlíš u toho. To si myslím, že je jako rozdíl, že tady myslím, že trenéry mají víc stylů. V tisku se říkalo, že Vladimír Růžička je známý i vašeho otce, je to tak? Jo. Takže jo. Byla tam nějaká jako domluva, nebo že řekněme, váš otec se zastal u Vládi Růžičky za to, abyste hráli oba dva za Mountfield? Ne, já jsem byl v Hradci, než Růža vůbec přišel a potom on přišel právě, no, tak myslím, nevím, jak dlouho to bylo, možná potom, než jsem tady byl. Nevím přesně, no. A tak co je tak speciálního na Hradci? Protože Radek Smoleňák podepsal smlouvu na další dva roky a v médiích říkal, že Hradec je skvělý město, že tam jsou skvělí lidi, že organizace skvěle funguje, což hráč, který podepíše dvouletou smlouvu, samozřejmě na jednu stranu musí říct, ale je to opravdu tak? Jste spokojeni v Hradci? Já bych řekl, že to opravdu je tak. Já si nemyslím, že by nějaký hráč něco tam stěžoval a tak. Jaký vy tam? No, ty jsi spokojený taky? No, já jsem tady jenom rok a já souhlasím všechno, co Smoly říkal, že to je fakt výborné město a tu partu, jak máme v kabině, si myslím, že to je jako velká výhoda.
Mm-hmm. Že jsme všichni jako close. Skupina. No jako skupina, jsme jo. jako jedno. Jasný. A vy máte smůlu, že vlastně jste to město ani nezažili v době, kdy bylo otevřený, že jo? Jo, no, já jsem přiletěl minulý rok v létě a to bylo otevřený asi tak týden, aha. až si všechno zavřelo. Takže pak zase se žil. Já jsem moc jako... ty si vlastně to město pořádně ještě nepoznal. Ano. A teď se blíží otevření, tak na co se tam jakoby v Hradci tak nějak těšíš? Já mu něco ukážu. Co je tam, co vůbec jakoby, jak vy trávíte ten čas v Hradci? Jo, co, každý, kdo ví, co dělá profesionální hokejista, tak to neznamená, že jdeš v 8 do práce a vrací se v 7 večer. Je tam hodně volného času, že jo? Samozřejmě pokud nejseš na tripu. Tím, že jste v Hradci, tak máte všude, dá se říct, kousek. Tak jak vy tam trávíte ty volný časy, dny? No tak když teď byl ten lockdown, tak nic. To se chodil jenom do lesa a... jenom se projít a takový, no, ale když bylo všechno otevřené, tak jdeš s paní někam se najít, nebo s klukama někam na pivo, nebo něco. Co ty tady? Chodíš na nějaký, máš ještě třeba jiný koníčky, jako mimo toho hokej? Jsi cyklista, běháš, nebo já nevím, vůbec? No já jenom rád jako chodím ven, já rád chodím se psem. A... no, nevím, jako... jenom jsem spíš soustředěný jenom na ten hokej. Jako jenom moc. Hokej. Aby... basket mě jako docela baví. Taky, no. Tady vlastně v Česku je taková nadvláda basketbalová, že jo? Tady vede jenom jeden tým a dlouho vyhrává už Nymburk, nevím, jestli jsi to zaznamenal. Ne. Takže v Česku jako moc dobrých zápasů v basketbalu. Nechci urožit basketbalisty, jo? Ale nezažiješ zajímavé jako finále nějaký to vůbec. Je v NBA úplně stejný. Jako no tohle víš, kdo vyhraje. Tady je to úplně 16 let v kuse, jede a to nemůže nikdo vyhrát. To je jak nějaká nadvláda, diktatura jednoho týmu. Každopádně, teď jsem na to měl otázečku a vypadla mi, ale to bylo, jo, že chodíte ven, jste z Ameriky, rádi do lesa teda. Co vůbec hunting? Hunting, ne. Vůbec. Co mi nelíbí. Vůbec jste to nikdy nedostali. Já vím, že spoustu lidí v Americe jako tom žere, miluje, chodí si na půl dne sednout někam s pistolí. Takže... My jsme z města, tak... Jo, jste to, z města. My to moc nemusíme. To. Žádný střílení zvěře. Kdo... já jsem si všiml, že máš prstýnek. Jo. Svatba už byla? Byla. Byla, takže brácha nic a ty svatbička. Já jsem taky, ale my jsme měli to takový malý, my budeme mít větší až za pár let. Aha. Takže vy oba máte už manželky. Jo. Manželku, regulární máš. Ano. Ty taky. Já mám. Kolik vám je? 23. Mě 25, ty. Nic. A máte Američanky? Z Kanady, z Quebecu. Z Quebecu. A ty? Taky. Máte předpokládám, že máte dvojčata. Každý jste si vzali jednu a... ne. Ne, to ne. Takže vlastně z juniorek, vy jste oba hráli juniorky v těch soutěžích, tak tam jste si vlastně našli přítelkyně. Přesně. A jsou tady teď s váma v Česku? Jo. Takže vy jste vlastně přivezli holky sem a žijete si svůj život tady. Jo. Bydlíte spolu nebo už ne? Ne, už ne. Já jsem myslel, že furt bydlíte spolu, každý svůj pokoj jenom. Ne. To už ne. Prohlejte, taková otázečka. Médiama proběhla aféra Smoly, Růža, že se to tam hádalo. Bylo to jenom mediální aféra, nebo se to opravdu dělo? Nepotřebujeme znát detaily, ale ovlivnilo to ten tým? Řešilo se to tam, nebo se to vůbec neřešilo? To se neřešilo, já si myslím, že to taky média jako vybouchlo trošku. Hmm. Jako tam nic jako nebylo. Nebylo tam nějak vážný. Ne. To je vlastně takový obrázek českých médií, který jsou schopní z komára udělat úplně velblouda. A pak ta široká veřejnost, kromě těch třeba 40 lidí, kteří znají tu pravdu, netušejí vůbec nic. Což mě si osobně dost jako trápí. A vůči tomu i my tvoříme ten podcast, aby jsme trošku vyvraceli tyhle ty fámy. Valdy, vem si to teď. No, tady jde o to, že Radek Smoleňák byl jako kapitán posazený na, řekněme, klíčový zápas, kdybyste čelili vyřazení, což jako není úplně standardní. A jako chápu, že média se toho mohla chytit, ať už za tou kauzou bylo cokoliv, tak to, že se posadil kapitán, jako nabudilo vás to k lepšímu výkonu, což jako mělo v podstatě způsobit to, abyste hráli líp, když se posadí kapitán. Nebo když jste se dozvěděli rozhodnutí, že Radek Smolňák nenastoupí do toho čtvrtého zápasu, tak co vám proběhlo hlavou? No, tak my k tomu hokeji. No, my jsme už prohráli 3-0, tak my jsme prostě, trenér dá sestavu a ta sestava prostě jde do zápasu vyhrát. A my jsme jako
prostě šli do toho zápasu a dali jsme do toho všechno. A jsme nepřemýšleli, o co se děje okolo. Tady tato sezóna byla zvláštní, hrálo se bez publika, ta sezóna byla hodně intenzivní, hrály se zápasy v podstatě každý dva nebo tři dny, tak v čem to bylo jiný pro vás? A třeba vyhovovala vám tenhle ten systém, kdy se víc hrálo a toho tréninku třeba není úplně tolik? Mně se to líbilo teď, jak bylo ty zápasy třikrát týdně. Jako, když hraješ furt v obden a to se mi líbí tady to, když jako moc se netrénuje, trénuješ tak 20 minut a potom furt hraješ, to se mi líbí tady to. Ty Kelly? Jo, mně se to taky líbí, mě víc baví zápasy. Ano? A prostě, jak jsme hráli třikrát do týdne, to je perfektní. Měl stejný názor i Mannschaft? Nebo tam byli hráči, kteří jako si třeba stěžovali na to, že už je toho hraní hodně? Tak máš tam nějaký hráče, co potřebují jako být víc v tělocvičně a pracovat na sobě a posilovat a tak. A potom máš tak polovinu a polovinu, že, jako, že radši by hráli jenom zápasy a tak. Pak přišlo to playoff, což je událost pro fanoušky i pro hráče a pro celou tu hokejovou komunitu. Ale to playoff bylo taky bez diváků. Myslíte si, že to mohlo ovlivnit tu sérii, kterou vy jste prohráli, bohužel poměrně jednoznačně? Že kdyby tam byli fanoušci, že by třeba vám dali ještě nějakou tu jiskru, která do toho playoff prostě patří? Já si myslím tak, když přijdeš na let a je vyprodáno a všichni křičí jako za tebe, tak to ti 100% pomůže, ale kdyby jsme změnili série, oni by taky měli fanoušky, tak já nevím. Tam mě napadá, že vlastně v letošním ročníku bez těch fanoušků se úplně ztratila taková ta domácí výhoda. Jak v tom playoff, tak v té sezóně. Prostě přijelo 40 borců a hrajou někde na zimáku a jestli hrajou doma nebo venku, je to úplně jedno. Tam jediné, co je, jako přitakává tomu týmu, je logo na ledě. Jo. Tak hrálo se vám třeba letos dobře i venku? Nebo jo, ty už si znáš víc sezon v Česku s fanouškama bez. Jak jsi vnímal tenhle ten rozdíl? Řekl bych, že určitě to třeba v Olomouci, když přijedeš do Olomouce a nejsou tam fanoušci a je tam minus 45, tak je to těžký si zahrát. To dáme do upoutávky. Ale když tam nejsou fanoušci doma, tak jako furt si zvykli jako být na svém ledě. Každý let je úplně jiný, tak jako furt je tam malá výhoda, ale jako ne velká. My jsme zmiňovali, že tohle byla tvoje první sezóna. Tak co tě tady nejvíc v Česku úplně překvapilo? Jako, co jsi řekl, co to je? Asi olomoucký staťák. To je těžká otázka, protože všechno je jiný tady než Americe, ale nejvíc... No, co tě zaskočilo, že jsi řekl, co to je, pane bože? Asi ten hokej. Mm-hmm. Jako celkově, ten systém a tak. Z toho jsi byl nejvíc vyvařený. Jako jsem byl víc ztracený, než... Protože takový systém jsem nikdy nehrál. Co to je? Takže jako třeba litoval jsi prvních 10, 15, 20 ne, zápasů, ne, ne. Že jsi jako šel do Evropy a teď jsi tady, že... Vůbec právě, ale jsem věděl, že se na to zvyknu, ale to bude trvat trošku času. Mm. Ale už mám rok pod sebou, tak... Tak už je to. Ty jsi zmiňoval olomoucký zimák. Tebe zaskočil nejvíc. Jo, asi jo. A vy jste tam hráli někdy v zimě, když tam... Já totiž zažiju, když jsem já byl v juniorce, tak jsme přijeli na do Olomouce a ty kluci z Olomouce nastoupili a normálně na rozbrusení měli kukly. Jo, a měli jenom takový ty oči a vyřízlou na pusu. Jak věděli, že tam je zima šílená, tak aby než se zahřáli, tak chodili v kuklách. Takže vy jste tam asi v kukce ještě nebyli, ne? Neměl jít tam nikdo na rozbrusení. Ne, ale golman seděl na střílečce to. Má tak tři rukavice na sobě. Já to ještě doplním, protože naším hostem byl Jeremy Blaine, váš spoluhráč. A on nám posílal novoroční přání. A to novoroční přání právě bylo z olomouckého zimáku. To jsem právě natáčel já. To si natáčel ty, no výborně. Takže aspoň víme, že to je teda plošný posměch celý Olomouci. Ale to, že vy jste tam hráli ještě k tomu zimě, což teda muselo být fakt peklo. No to je těžký, to je strašně těžký. No ještě když jdeš na tu rozcvičku, máš úplně studený ruce a nemůžeš ani vystřelit.
Jsou vaše zápasy ještě pod drobnohledem vašeho táty? Nerozumím. No, jestli hodnotí vaše zápasy váš otec? Moc ne, už ne. Už ne? Ne, už to ale nechalo. Na začátku to na tak začátku, asi bylo. No. Co jste si vyslechli třeba? Byl přísnej? Byl tvrdý, no. Vždycky, třeba když jsem ujel sám na bránu, už mi bylo tak 10, si pamatuju, a bylo tak 3-3, třetí třetina. A nedal jsem, tak mi vzal 3 hokejky ze stříčka a zlomil všechny 3 o nohu tam o stříčku. Tak ale... Tak asi trošku pro tebe přísnej. Nic moc stres, protože musel koupit nový, že jo? Ty jsi si asi nekupoval. To jsem bral právě hokejky od Jiřího Hudlera, když hrál v Detroitu. S tím jste se tam setkali? Jo, jo. Jo? A Jakub Kindl, ten bydlel u nás doma, když hrál v Detroitu. Byl u nás, jsme byli jeho jako... Kopecký. Jako... Kopecký taky. A Tomáš Kopecký taky u nás bydlel taky. Tak to jste měli dobrý, ne? Vy jste v podstatě byli v kontaktu s klukama, který hrajou NHL, tak jste mohli nasát atmosféru. Jsme tam chodili do Detroitu do kabiny, když nám bylo tak 12, to bylo super, no. A váš táta tam dělal skauta, nebo... Ne. On tam neměl žádnou pozici. Ne, on tam měl jenom známý. Jo. A to byla ještě ta stará arena, nebo už byli v Týnovi? Jo. Tam se házely ty chobotnice na led, jo, ne? Jo. Tak řekněte, co to je za tradici? Tradici moc neznám, ale ten roubař tam dělá dlouho, asi tak 50 let na té hale, tak on jednou hodil tu... Chobotnici. Jo. To na léta playoff teď každý rok to dělá. Tam je vlastně ještě v Nashvilleu házej taky, že jo? V Nashvilleu házej... Tam zase házej catfish. Jo. A takhle... Znáte někoho, kdo pronesl tu chobotnici na ten stadion? Ne, nikdy jsi nešel s chobotnicí na zimák. Ne, já ne. Já totiž si vždycky říkám, co to je za člověka. Jako, kdo jde, kdo je ten, kdo vezme tu chobotnici, jde? Jo, Ne, ale právě to ten tým platí, aby měli jako víc sledováno, víš? Takže ten tým to zařizuje, jo, aby to tam... Oni to nakoupí. Jako, jsem tam jednou byl dole v Detroitu a jsem viděl, jak mají ten kýbl. A... Tu, jak se řekne? Chobotnici. Jak to mají v toho kýdlu, tak oni to mají připravený a načasovaný. Takhle, takže to je vyloženě jako marketingové. To není jako, že fanoušek přijde s rybou v kapse a hodí to na ale let. Počkej, tak to vznikly ty tradice, že to někdo tam donese? Ne. No tak ta s tou rybou, jo? Jak to začínalo, možná. No, dřív, tak, jako historicky, no, že to někdo fakt donese a jeb to tam na led, že jo? Dřív asi jo. Takže teď už je to marketing, tak tam se na Floridě, tam se házejí nějaký krysy zase, no, ne? No, ty černý, no. Já vím, že my v juniorce se házejí jako bejci zase, oni v Americe se furt hází něco, ale tady nesmíš hodit jim flešku, nedají ti pití do lahve, dostáváš to dekelímku a tam můžeš házet zvířata, ty. To máš ten teddy bear toss, to jsou ty plišáky, no, to dělají v tom, ty kanadský. Dělají vlastně i v juniorkách v Americe, já nevím, jste hráli, že jo, tak tam taky jsou různý večery, že jo, každý dá se říct domácí večer je nějaký tématický a někdy vlastně i jsou speciální drezy, které se pak dražejí. Jo, to, a máš ty drezy jakoby na rakovinu a takový. No, a vy jste zažili tyhle ty dražby drezů? Jo. Tak jaký máte skóre? Co se vydražilo nejvíc drez v juniorce, pamatuješ, nevíš? To nám ani neříkali, myslím. Neříkali. Ne, vůbec. Neříkali vůbec. My jsme právě měli jako tu dražbu, jak stojíš na ledě a ty lidi jako řeknou, teď toho hráče on jako vyjede a teď přihazují ty lidi, že jo? Takže přesně pak to sundal a rovnou zim ho dal, že jo? No. Takže takovou dražbu já jsem zažil, jak jsem myslel, že máte tu samou. Každopádně jsme v Česku. Co tě tady nejvíc teď drží? Když by ses měl rozhodnout zpátky do Ameriky oba dva, nebo žít tady, tak co je to, proč byste se rozhodli žít, když tak už v Česku? Žít bez hokeje. Žít bez hokeje. Je tam vůbec možnost, že byste jí žil bez hokeje? Ne, já se spíš cítím doma víc v Americe právě. Tak bez hokeje by jsem jako asi bydlel v Americe, protože já jsem tam jako vyrůstal. Já mi si líbí tady v Česku ten klid spíš. Jako, když si třeba v Hradci, tak je to jako spíš klidnější, než kdyby si byl v Praze. Jako tam je to v Americe všude, jako tam je furt chaos, mi přijde. Že tady můžeš jako se prostě vyjdeš z bytu a jdeš hned do lesa a to mám vedle to hned. A tam jako tam musíš jet autem 45 minut, aby si něco musel dělat. Ještě, že se žere krokodýlu toho. No, ne? Ještě tady to. Ne, ale když byste se narodili v Tampě a je to teda pořád vaším domovem? Ty jsi říkal, že se cítíš víc doma v Americe. Tak je to právě ta Tampa? Ne, my jsme právě
si narodili v Tampě, potom jsme si přestěhovali sem do Česka na pár let. A potom jsme šli zpátky na rok do Tampy. A potom jsme byli od té dobu v Detroitu. Jo, takže řekněme Michigan je váš domovem. Jo. Protože já jsem právě byl v Tampě jednou a mi to přišlo jako město duchu. Mi přijde, že tam jako nikdo není. Já jsem tam chodil po ulici jako skoro sám. Já jsem nevěděl, jestli je nějaký svátek nebo co se děje. Super Bowl teda nebyl, že by všichni čuměli. Ale já jsem si říkal, teď tady v tom městě jako nikdo není. Fakt mi to přišlo jako město duchu. Tam na Floridě žijou hodně starý lidi, tak jako tam jako moc nechodí jako po městě. No. A zase na druhou stranu, být v dnešní době fanoušek sportu v Tampě, tak se máš docela dobře, že jo? No, tam zase vyhrál Tom Brady a ten ještě vyhrál 10. A no, Tampa teď vyhrál Stanley Cup. No a baseball snad taky, ne? Baseball taky. Baseball já moc nesleduju baseball. Ne, byli ve finále, prohráli s LA Dodgers. Jo, to no. Ale americký fotbal sledujete? Trošku, jenom trošku. Jo, ale to je sport, řekněme tady v Česku, zatím poměrně nepochopený. Tak jaký na to máte názor vy jako Američani? Mě to baví jenom, když na to sázím, ale já jsem moc na to nedívám. Já vůbec na to nekoukám, mě to vůbec nebaví. Mě to teda docela baví. Mě to vůbec nebaví, popravdě. Ale když jsme u toho sázení, co sázíš ještě tak tady v Česku? Už máš účet někde? Ne, ne, jdeš třeba fotbal, ne, já to nemyslím, že sázíte jako na sebe, že si dáte gól, to vůbec ne, ale tak jako někdy jsou typy, který rádi sázejí. Ne, jestli... já když sázím, tak jako sázím jenom s kamarádem. Jo, takhle, nemáš účet. Ne. Jaký ne? Taky ne. No a v týmu, já vždycky vím, že v každém sportu jsou lidi, kteří prostě sázejí. Máte v týmu někoho, kdo sází třeba fotbaly, tenisy a baví ho to? Jo, tak v kabině máš vždycky smoly, přijde vždycky a dá tam papír a sází se na Spartu nebo na Slavě třeba. Hmm. A tak. Jasný. Ale taky kluci, no, jedou ten tým sporty, sázky, no. Hmm. to znělo ten. Kluci jedou ty páč. Každopádně, vy jste asi zažil, já nevím, jestli jste to zažil v Americe, ale tady nějaký první gól, něco stojí, nějaký peníze, že jo? Všechno tady něco v té kabině stojí nějaký peníze. Tak jak vás to mrzelo, jak vás to bolelo, nebo co jste nejvíc zaplatili? A co já, vás... když jsem přišel do Sparty, tak mi Pecháček mi říkal, že mám zápisný za 20 000, myslím. A já jsem nevěděl, co to znamená zápisný, protože jsem teprve přijel do Česka, tak jsem ani nevěděl, co to slovo znamená. Tak jsem tam dva týdny chodil a nepřivez jsem peníze, ne? Tak byli všichni nasraný potom. Jsem jim potom řekl, že nevím, co to znamená zápisný, to slovo. A předpokládám, že to musel zaplatit. Jo, potom jsem to zaplatil. Nestálo tady tohle za tvým koncem ve Spartě. Ne, ne, ne. Že jsi zaplatil zápisný. No ale tak jak dlouho jsi byl ve Spartě? Jsem tam přišel v lednu, potom jsem tam dohrál sezonu, potom další rok jsem tam byl 4 zápasy jenom. Potom jsem šel do Hradce. A Sparta je ambiciózní tým, tak v čem je to jiný hrát za Spartu a hrát za Hradec? Nevím. Spíš takový jako... Na Spartě jako, určitě je kladený větší tlak. Jako větší už ze tlak, strany, no. Ze strany třeba fanoušků, který tam chtějí jenom titul, dlouho nemají, že jo, protože prostě se jim nedaří. On je Spartan totiž, víš? Takže jako v čem je to jiný? Třeba jako připouští si to hráč? Vnímá třeba tohle z toho očekávání fanoušků? Jo, tak to určitě víš o tom. Tak to určitě víš o tom, no, ale já nevím, jako co bych sem řekl, co jinýho. Takhle, já si myslím, že tím, že tady nejseš ty dlouhý roky, tak asi jakoby nevnímáš třeba, jaký ten tlak ten tým dlouhodobě no, jako má. No, tomu jako moc nerozumím ještě, no. Protože nejsem tady dlouho, tak no. Jako to ještě moc jako nevidím všechno. Mm. Každý hráč vlastně, co dneska ví a je třeba vyrost v Česku, tak ví, že když přijde do Sparty, že tam bude velký tlak na toho hráče, aby něco vyhrál. Ono už je to třeba 15 let. Každopádně já jsem slyšel, že v Hradci máte zajímavého šéfa, pana Šohona. Ano. A že dělá zajímavý team buildingy, že má zajímavý to. Byli jste tam letos? Měli jste ne, já jsem tam nikdy nebyl. Vy jste nebyli na tom areálu nějakým, který... Ne, nikdy. Vy jste to nezažili? Já taky, ještě ne. Takže až příští rok, těšíte se. Slyšeli jste o tom? Ne, já taky. Vy jste ne. O tom neslyšeli? Mm-mm. Tak to já vám nebudu říkat. To se nechte překvapit, co vás čeká. Okay. Každopádně, když bychom spolu teď zamířili do Ameriky, tak co je to, proč tam ty chceš zpátky bydlet?
co vás tam baví? Nebo jak ten životní styl, je ti, čím je ti ten životní styl lepší než tady? Je to jenom tím, že jsi tam jako vyrost, že k tomu máš ten citový vztah, nebo co tě tam jako baví? Ten den je zajímavější tam? Lepší restaurace? Ne, lepší pivo? To ne. To určitě ne. Ale nevím, proč je ten jazyk a prostě máš, how would you say, hometown? Prostě doma je doma. Rodný město. Doma je doma, prostě doma je doma. Jako tam si cítíš doma, jako ten jazyk, restaurace, jako všechno, já nevím. Mm-hmm. Ale jako mě si tady jako strašně líbí, to jako není jako rozdíl pro mě, jako rozumím hodně, ale začínám mluvit líp. Mm-hmm. A jako... Tak seš podcastu. Už si moc... cítím tady víc jako doma taky. Chápu, chápu. Jinak vy jste z Detroitu. Tak kdyby jsem chtěl vyrazit cestovat do Detroitu, vím, že to nikdy neudělám, protože tam je jenom prej továrna, co jsem slyšel, a Eminem bývalý, že jo. Tak co v Detroitu? Na co bys mě tam vzal? Jak bychom ten víkend spolu strávili? Co, restaurace? Jak bychom to naplánovali? Kasino asi. Kasino asi. Potom na basket se podívat, potom na hokej se podívat, potom na fotbal. Jasný. A potom tam jako moc toho není. Jo, jsou tam hodně jezer. Tam jsou hodně jezera. Tam právě máš každý 2 míle jezero v Detroitu. To je hodně dobrý. Tam jako by mi přijde, že v tom Michiganu je všechno hezký, krom toho města vlastně. No právě. Detroit není moc hezký, ale tak my bydlíme tak 25 minut venku. Mm-hmm. A tam je to jako dobrý. To okolí už ten vlastně Michigan Lake? Michigan celkově je jako hezký. Michigan celkově je plný vlastně rybaření. Co vy a rybaření? Vy jste říkali hunting nic, takže rybaření. Taky ne. Trošinku v létě s kámošem a půjdeme na loď, si sednem tam pár hodin, ale jinak ne. No, jako moc ne. A loď jste měli jako mladý kluci? Já vím, že spoustu mých kamarádů jako by žilo někde a měli jako lake house speciální, jako chatu, že jo, v Česku. My jsme nikdy neměli, ale kamarádi jako měli. Jako. Jak teďkon spoustu lidí, co poslouchá, tak třeba budeme se bavit. Byli jste mladý kluci, hráli jste juniorky, house party a tyhle ty věci. V Česku to znají všichni jenom z prcičky ve filmech. Tak je to tak, takhle, jak je to v těch filmech? Jo, je to. Víte, co znamená prci? Jo, to je American Pie. American to Pie? Je American Pie, jo. Dobře, vidíš, rozumíš. To je, spíš, to jsou ty školy, ty university a tak. To je takhle, tak. Ty party, ano, tak to je, ale jenom jestli třeba vy jste se jako tam kluci na tyhle akce dostali. To já znám spoustu lidí, kteří třeba na tu školu nechodili a jako jenom se dostali na nějakou akci. Tak na pár jsme se dostali, ale my jsme tam nechodili do školy, tak to je těžší. Je to těžší. Na druhou stranu v Americe, když jsi hokejista, má to. Tady v Česku, když řekneš hokejista, tak všichni padnou do kolen, že jo? Jak to vnímáš v Americe jako hokejista? Je to... jako chytali jste tam to hokej? Tam to moc nesledujou. Vůbec. Ne. Jako sledujou, ale moc... Není tam ten jako že to nemají hodně rádi. Jako v Kanadě a v Česku. Ale jinak to jako moc nevnímají. Michigan State, Michigan a Western Michigan University. Tři univerzity, vysoké školy ze státu Michigan, které hrajou NCAA Division 1. Byli jste se třeba někdy podívat na tom univerzitním hokeji? Byli jsme se podívat v tom, oni hráli v Joe Louis ty turnaje vždycky. Frozen Four? Jo, přesně. A byli jsme se tam podívat na tady to, no. A byla to třeba někdy pro vás alternativa jít touhle s tou cestou? Já moc nemám rád školu, tak... Pro mě ne. Já taky nemám na školu, tak to ne vůbec. Takže jako řekli jste si, hele, já jako nebudu hrát hokej a u toho studovat, prostě jdu cestou tady tyhle z té juniorky. Jo, to jsme chtěli do Quebecu. Teďka byla teda další turnaj, vyhrála University of Massachusetts. Nevím, jestli jste to třeba sledovali, nebo viděli jste nějaký zápas toho závěrečného turnaje? Jsem viděl jenom pár góly, jo. Ale moc ne. Protože teď to bylo poprvé v historii, kdy byly zápasy v české televizi na ČT Sport. Podle toho, co jsem slyšel, tak to mělo poměrně slušnou sledovanost. Ne úplně, když to bylo live, protože začínali někdy ve 3 ráno, ale spíš v té repríze. Lidi byli zvědaví na to, vlastně, co je to za soutěž, protože v české extralize se teďka objevilo pár hráčů z NCAA Division 1 a v podstatě nikdo nevěděl, co od těch hráčů má očekávat. Jo, je to věc, kterou my jsme tady v Česku fakt jako neznáme, neznali jsme pro... Kdybych teďka šel tady po Hradci a zeptal bych se NCAA Division 1, jako univerzitní americký hokej, tak nikdo mi není schopen říct. Ale ty kluci se v té české extralize, neříkám, že se nějak jako prosadili, ale jako minimálně neudělali ostudu,
Patrik Demel si vysloužil smlouvu v Litvínově, takže jde vidět, že to asi srovnatelná úroveň s českou extraligou je. Jo, jako je, to je hodně dobrá soutěž a hlavně to je, když jdeš do juniorky, do Ameriky, tak tam je liga, co hraješ tu juniorskou ligu a potom podepíšeš tou college. Tak to ty všichni ty Američani, co chtějí tady to udělat, tak jakoby jdou do toho USHL. NAHL. Vůbec jsme hráli. Jo. A potom jdeš teprve na ten college a tu juniorku můžeš hrát až do 20. Takže jdeš ve 20 do college, tak seš o hodně starší. A právě si myslím, právě kvůli tomu si myslím, že to je dobrá soutěž tady to. To je dobrý pro ty hráče, co potřebují jako další rok, nebo dva, nebo tři, se jako víc dospělit a připravit na ten profesionální hokej. Já hrál právě juniorku a pak jsem hrál tuhle tu univerzitu a přesně, mě bylo už 21 a něco a teprve jsem byl v prváku na jakoby na škole, že jo. A v ostatním těm studentům mimo sportovním je teprve 18. Ale trošku nechci říct překvapuje, že vlastně vy jste neměli ten sen být ty studenti, protože co já jsem potkal ty kluky, tak řeknu 80% z nich jejich sen nebylo být profesionální sportovec, ale být jakoby student atlet na té škole nějaký. Na nějaký velký škole, kde budou, že jo, mít ty 4 roky té slávy, užijou si to a vyjdou s tím vzděláním, že jo. A buď budu hrát hokej, anebo budu nějaký, že jo, pracant. Takže vy jste vlastně vsadili všechno na ten hokej. A teď, kdyby ten hokej skončil kvůli covidu, řeknu, už jako nebude hokej, tak co budete dělat? Tak jdeš zpátky do školy. Jdete zpátky do školy. Do školy můžeš vždycky zpátky. To je pravda. To je pravda. No. Ale hokej hrát nemůžeš v 50. Byla tohle nějaká třeba rada, co jste slyšeli doma? Jako hokej můžeš hrát jenom do 35 let, školu můžeš dělat kdykoliv? Nebo to jste si vy dva odvodili, abyste tam nemuseli? Ani spíš ne, spíš jsme chtěli jakoby rychlejš a hned hrát ten profesionální hokej. Tak jsme si mysleli, že ta kebecká lize je dobrá na to. Moc lidí to neví, ale vlastně tak ty kebecký ligy, ty celkově to CHL v té Kanadě, tak to je úplná profi soutěž, ty kluci mají všechno. Mají fanoušky, mají haly, mají vybavení, řeknu slávu v té obci, vesnici nebo městě, kde bydlej. Jak to bylo u vás? Jak byste si, vy jste hráli, v jakých týmech, jak se vám tam dařilo a co, jak na to vůbec vzpomínáte na tyhle ty roky, rok, dva, tři? My jsme byli půl roku jsme začínali v Londonu a to bylo fakt jako... London Knights. No, 9,500 lidí každý zápas vyprodal a to bylo fakt jako nejbližší věc do jako NHL. Mm-hmm. A to pro 17-letý, 18-letý kluky si myslím, že to je jako výborný, protože je to fakt připraví na ten tlak a všechno kolem toho profesionálního hokeje. A pak jste, nebo takhle, London Knights je známý tým, nebo ten, kdo sleduje hokej, to ví. Kdo tam s váma hrál v týmu? Jsou tam nějaký kluci, co hrajou ty dál někde v NHL, nebo vůbec? Tam byl Mitch Marner. Mitch Marner. Max Domi, Christian Dvorak, McCarron, Mike McCarron. A to byli kluci s váma v týmu? Tým, jo. Takže jste hráli vlastně s ním. Bo Horvat vlastně ještě. Zadorov, ten hraje teď. S těma všema jste hráli, jo? S těma jsme byli, jo. Jako, no. Vy jste vlastně asi začali brzo, že jo? Jak dlouho jste v tom CHL byli? 4? 4 roky, no. 4 roky. Vlastně některý kluci tam třeba přijdou, hrajou tam rok, dva a jdou pryč, nebo tam hrajou sezonu a vy jste to prošli. Takže vy jste hráli i s různýma generacema. Takže Zadorov, to je velký řezník v NHL. Kdo z těch kluků vám byl takový nejbližší? Sorry. Asi ten Marner nebo Domi. Mm-hmm. Ale oni byli starší, Domi mu bylo 19, a nám bylo 16, myslím. Tak oni byli starší, no. Takže on byl šéf kabiny. Jo, on byl šéf, on byl kapitán. A třeba, když si vzpomenu, že jo, je to půl roku, kdy lítala internetem výpověď od Dana Carcilla, toho fightera, hrál za Philadelphia, Carcillo, jestli to říkám správně. Daniel Carcillo. No, který vlastně obvinoval tu soutěž, že tam zažil muka, že jo, že to tam nebylo hezký, že tam na něj byl tlak, šikana od starších hráčů. Jak jste to měli vy? Je to pravda, nebo jak to vnímáte? Možná to bylo jiný, když to bylo dřív, ale teď už to, jako oni na to mají pravidla a takový, no, ale teď už to nic není. Jako tam už nějaká seš... taková ta, to roky, že jo? No. Ty starý a mladý, tak tohle už vlastně v Americe skoro nejede. Jako furt to mají, no, ale... Mají, jede. Mají, jede to.
Ale ne šikono, jestli tam. Už se tam, ne takhle, myslel jsem, jede to, ale už ne tvrdě. Jako, že ne, to jede. Ne tak tvrdě, ale ano. Furt jako dělají takový malý Rocky parties a jako Rocky challenges, ale já si myslím, že to je jako... Rocky Buščák třeba. No. Ale já si myslím, že to je jako důležitý k tomu týmu, jako, že jsi jako nováček a uděláš nějakou srandu a potom si jako víc kolektivně jako tým a tak. Jasně. Co třeba je možná rozdíl, řeknu, oproti Česku a Americe, tak v Česku můžeš mít vypsaný nějaký sazebník, nebo my jsme tak měli, sazebník, v Česku máš sazebník a platíš pokutu. Ale v tom americkém týmu my měli nějaký jednou za týden nějaký Kurt, že jo, nebo Kurt, jo. Kde vlastně si sešel a já jsem první rok neuměl anglicky, takže já vlastně vůbec nevím, co se tam řešil, ale potom jsem vlastně pochopil, že je to takový soud, kde každý vlastně práská na něco, na někoho v tom týmu něco. A když ten jako přizná, tak platí za to, že jo, nějaký a někdo určuje částku. Tak měli jste to i vy tak a co tam? My jsme to taky měli, no, to mají v juniorce, to máš vždycky ty nejstarší hráče, to máš ty 3 20, jim je 20 let a oni to vždycky řídí, to kangaroo court. A oni si vždycky někdo něco napráskne, on potom řekne, jestli to je pravda nebo není pravda, ale potom oni se rozhodnou, jestli to je pokuta nebo ne a tak, no. Jsi tam jenom sedí a hádá 20 minut, to je. Je to klasický hádačka 20 minut. Bavili jsme se o těch financích. Kde ve vás byl takový ten rozdíl, že jste řekli, jdu do Česka, protože jdu tam kvůli tomu, abych byl lepší hokejista, nebo jdu do Česka, protože tam třeba vydělám víc peněz. Jo, kde ve vás se to lámalo, co pro vás bylo víc zajímavější? Já si myslím, že důležitý je, když jsi mladý, je jako myslím na ten hokej spíš jenom. Tak já jsem jako... Já jsem přišel, že to je lepší opportunity. Příležitost. Pro mě, že jako budu víc hrát a víc budu na ledě jako, how would you say, part of the core. Co bychom začali mluvit anglicky teďka? Let's do it in English. Takže tohle je konec první epizody, nebo konec první části, druhou část si můžete pustit i za týden a ta bude celá v angličtině. Takže teď už přepínáme do angličtiny.